Ano! Ano! Máme Gankyho. Nádhera, nádhera. Protože on je Wind a Electric. A Electric se mi sakra budou hodit. Hlavně, hlavně potom, jakoby jak na začátku, tak i potom v budoucnu. Electric se mi sakra budou hodit. Takže my to uděláme. Zdravím všechny temtemové šílence. Zdraví a z houbičkáře. Já vás vítám u dalšího videa z Temtemu. V podstatě jste ukázali, že vlastně chcete tuhle sérii, takže jsem se rozhodl, proč to sakra neudělat, že ano, Ale pořád tak nějak nevím, jestli opravdu na 110% prostě chcete. Takže teďka to bude trošku jiný. Pokud chcete další díl, tak na tomhle tom videu chci vidět 30 lajků, minimálně, jo? Když v prvním díle bylo víc, v druhém díle trošku míň, ale to nevadí, ale hlavně tam chci vidět prostě 30 lajků. Pokud nebude, tak nebude další díl, OK? Domluveno, výborně. Každopádně, vítám vás u dalšího, už třetího pohledu na tuhletu hru. V minulém díle tak jsem řekl pár blbostí, dá se říct, protože... Řekl jsem pár blbostí, jako například, že některý Pokémon, některý Temtemové tak se neumí evolvnout třikrát. To je samozřejmě blbost. Jo, tady ten můj starter se umí třikrát, má třetí evoluci. Ale ještě nebyla ukázaná, nebo ještě ji nikdo ve hře nemá, jo? Takže ona má třetí evoluci, akorát ji nikdo nemá a tudíž neví se, jak vypadá ta třetí evoluce. No, každopádně, co se stalo? Nachytal jsem si nějaký Pokémon, říkal jsem si, že budu asi chytat úplně všechny, co najdu. A potom si z toho nějak sestavím nějaký tým. Zatím mám ve skladu tady ty tři, což tady ten se mi teda vyvinul. Toho, co jsme si vlastně chytili na konci minulého videa, tak ten se mi vyvinul a už umí nějaký ty útoky pěkný. Tuvaj se umí evolvnout, ale jenom jednou, co jsem viděl na internetu, a ano, jenom jednou, a to na nějakého Tuvaje, který není jenom létající, jako je tady ten, ale plus k tomu je i krystal. A získá se docela těžkým způsobem, a to tak, že se musíme dostat na nějaký letající ostrov, který zatím ještě tam prostě nejsme. Je to hodně daleko, hodně, hodně daleko pro nás. Houči, která má tři evoluce, s tím, že o třetí se zatím neví, ale je tam jakoby napsaná. A Parahak má teďka vlastně, bude mít taky třetí evoluci. Bylo to tam nějak napsané, že prostě první evoluce za 7 levelů, další evoluce za dalších několik levelů, nevím, prostě musíme sbírat levely, OK, a pak k tomu nějak získáme ty evoluce. Každopádně jsme před prvním městečkem a jsem celkem zvědavý, co nás tady bude čekat. Už tady normálně jdeme za nějakou tou naší rivalkou, myslím, že to je teda žena. Nevím, jestli je to žena. Sakra, musí to být žena. OK. Max se jmenuje. Jako doufám, že to je žena, protože kdybych zjistil, že to je chlap, tak to bude trošku blbý pro mě. Ale OK, dobrá. Profesor Konstantinos je tady taky samozřejmě a povídá si tady ještě s nějakou ženou. To bude asi nějaká... taky profesorka, pozor. Profesor Konstantinos. Ne, počkat. Sofia, já už plbnu úplně. Jmenuje se Sofia. A co to je? Dobře. Ona bude, doufám, že to bude nějaký gym leader. Hej, já fakt doufám, že tady budou gym leaderi. Pokud ne, tak bude pěkně blbý. Ale každopádně jsme v Brikademar. Teďka se asi nacházíme nejspíš. OK. Počkej, fight? Oni chtějí fight? OK. We will follow me, friends. OK, jdeme za ní. Little shop. Aha, tak tohle je shop nějaký. Dobrá, OK. Jdeme za Vale. No, go. Dobrá. This way now. Dobře, takže tohle je obchod. Kam jdeme dál? Tak. Indigo Lake. Tohle jezero Indigo, zvané. Dobrá. Zase nachází teda Water Temtemové. Je to teda nějaká řeka, OK, dobrá. Tato budova je akademie. Akademie.
That's where I'm going to dojo. Akademie dojo. Ok, dobré, tak to budou asi nějaký fight, jakože tamové. Join in Arisola. Ok, dobré. Musíme se nějak joinu do Arisola, aby jsme mohli do dojo, je mi to jasný. Dobré, kam jdeme dál? Tady spousta baráků. A co je toto? Co to je? Lokal Temporium. OK. Dobrá. Nějaký Temporium, to o tom nevím teda vůbec nic. A tady je teda další road. The way this Halicyan Cliffs, sakra, to není, nevím vyslovit, sakra. And road to Arisola. Jasně, tohle je road do Arisoli. Can be dangerous. Bude možná nebezpečná, může být nebezpečná, ale nikdy nevíte. OK, dobrá. Sunlight River, blablabla, Mer de Mar, Brick of the Mar. Dobrá. Your classes are starting now, kids, and I've got the jaw. OK. Aha, takže ona jde do dojo, takže... asi půjdeme taky do dojo. Takže my jsme v Brickle de Mar teďka. Tohle je prostě vesnice Brickle de Mar. OK. Co je teda tohle? Temporium. To bude nějaký. Vůbec nevím, co to je. OK, OK. Cashlu na to. Jdeme teda do dojo. Tohle je akademie. Jasně, dojo akademie. Takže jdeme tam a jdeme se podívat, co tady máme. Máme tady nějakého chlápka. Nějaký klasy. Ne, tady ne. Tady taky ne. Půjdeme vejš. Kam se máme dostat? Tady taky ne. Tady taky ne. Hej, kde je ta ženská? Teď říkala, že jde do dojo. Haló? Ne, zvedni se, tak. Pokecáme tady s nějakým, ne, dobře. Víte co, já na to kašlu, jdeme pryč. Tady to je nějaký velký špatný celý. Ale je tady hodně hráčů, koukám. Jo lidi, tohleto všechno jsou hráči. Je to prostě multiplayer, že jo? Hej, OK. Dobrá, jdeme ven. Očividně tady není to, co hledáme. A já bych docela rád... Ahoj. Pokecáme. Good luck. OK. Já bych byl docela rád, jako už jakoby... Tady jsem viděl, že spousta lidí tady jakoby... jezdí na těch surfech a podobně. A to bych taky docela rád jakoby nějakým způsobem získal. OK, zkusíme jít do Tempomaria, mě by zajímalo, co tam jakoby najdu, co tam najdu v tom Tempomariu, to ani nevím vyslovit. OK, takže tady jsou healery samý, počítače a co mi dáš ty? Nějaký tady koukám, bože můj, si můžeme něco koupit. Bohužel nemám prachy, mám 19 prachů, vůbec nemám prachy, sorry, že no, nemám vůbec prachy a bez peněz do hospody neles, jak známe, že ano. Pak by mě ještě zajímala tady, teda říkala, že je nějaký obchůdek. OK. Pokecáme. Dostali jsme Temis Wall, což je nějaký heals pro squad, OK, dobrá. The snowboard, ano, surfboards potřebujeme. I'm sorry, sold yesterday, všechny byly prodaný včera, ne. Sofia možná něco bude mít, get the stuff, the week, no mind, waiting. OK, takže musíme najít Sofiu. Kde ale najdeme Sofiu? V jakém baráčku bude Sofia? Musíme najít Sofiu, aby jsme získali nějaký ten surfík, který chceme, aby jsme mohli jezdit po vodě a tak. Takže já teďka budu asi chvilku hledat, protože opravdu nevím, kde může být ta Sofia. Tady to vypadá velký barák, tomu nemožná ono. Ani prd. Takže moment, kde najdu Sofiu? Tady se asi taky nedostanu, nebo dostanu se tady? Ne, nedostanu, OK.
Já to musím nějak projít, protože já vůbec nevím, kde tu Sofiu najdu. To se mi nechce líbit, toto. Dobrá, zkusím jít tady na pláž. Tady na pláži... Taky nikde nic není, to je blbý, já potřebuji přes tu vodu, ne? Počkat, moment. Moment, co mám vůbec dělat, sakra? Já musím najít Sofiu, ale ona tady není. Což je dost hovno. Musím jít zpátky do tady té školy, do toho doja. Dojo school. Hi. OK, tak nic, očividně. Co mi řekneš ty? Houba. Page 6, taky nic. Tady už jsem byl. Who are you? Anything help with? Ne. Yes. Mám tady nějaký mise, vůbec nevím, co s tím mám dělat. Počkat, já už to vidím! Já už to vidím, vpravo mi to píše, všechno, co mám udělat. Further your training at Sofia Dojo in Arisola. Aha, takže my musíme jít do Arisoli, aby jsme jakoby našli tu Sofiu. Sofia nás bude teda čekat v dalším městě, což je Arisola. Tudíž my teda musíme jít další roudou. Tady. Až dojdeme vlastně k té Sofie, která nám potom třeba dá ten surfík. Tak. OK, našli nás nějaký dva pobudové. Arisola. Battle time. OK, tak jo, tak dáme teda battle. Já doufám, že mi potom řeknou, kudy se mám vydat do Arisoly. Wow, a ty jsou nádherný. Ty jsou nádherný, ty proti nám. Tady lištička a tady žralok, to bude asi vodní typ, očividně. Já teďka nemám otevřený internet, takže nevím. Možná bych si to mohl otevřít. Každopádně myslím, že lištička by měla být basic type, takže tu bychom měli sundat jako nic. A žralok zkusíme... Je tady něco jiného. Jo, je to basic type, měl jsem pravdu, lištička byla basic type, takže ta skončila hnedka na začátku. Už jen protože hypnotický a momentální typy jsou silnější o dost než nějaký. A další vodní typ, hele, koukám, dobrý. Takže Psywave sem a tyho další tohleto sem. Tak, u myši taky dole. Jesus, tyjo, to je zajímavý, hrozně zajímavý. Feather Falling, výborně, a Piranit je, Nicht je dole, výborný. Tak, ještě jeden poslední nám tady zbývá, tam, a to je letající typ. Výborně, takže jo, a ty nemáš energii, tak ty si počkáš. No, on to přežil, no to ne, on to přežil, ale... Ale má menší rychlost. Myslím, že to byla rychlost. OK, nevadí. A je dobře. A dokonce i skončil, takže to bylo celkem hodně rychlý tohleto. Takže my můžeme jít rovnou dál. Každopádně, co já si udělám? Tak já si změním skvat. Já si dám tady toho sem, místo Tuvaje. Kterýho zrovna teďka úplně jakože nepotřebuju. A já doufám, že budu muset jít tudy nahoru, protože jinak nevím, kam mám upřímně jít. OK. Let's fight. Pojď fightovat, potřebuji nějaký ty fighty, potřebuji nějakým způsobem získat nějaké ty zkušenosti tady s těma. A zase ten samý vodní typy, výborný. Výborný, tak 7. levely, tak to by šlo celkem, já hodím takhle a Windburst sem, zkusím. Boom, víc jak polovina pryč. Jsme na několik dělat damage ten druhej. Víc jak polovinu, no tak výborný, to se mi líbí tohleto, tohle už ale ne, ale naštěstí dávám polovinu damage. Tady už mi dělal trošku víc, OK.
Hodíme další sem a další sem. Tak a máme to. Bum, Kalazu je dole a co Saipad, bude taky dole? Samozřejmě nebude dole, cože? Tak málo mu zbylo a tak to jsem mohl trošku nějakým způsobem udělat jinak. Dobrá tedy. Tak já ho asi už dodělám. On bude asi rychlejší ptáček, protože pek je asi v podstatě nejrychlejší útok. Dobrá. Okej, dobrá, tak máme to dalšího. Náš houbik dostal vlastně další level, což je taky paráda. A já teďka opravdu netuším, kudy mám jít. Protože mi nejde otevřít ani mapa. Ba jo, jde mi otevřít mapa, tak je to dobrý. Dobrá, takže tohle bude, jo. Okej, kudy se tam dostaneme? My jsme zde. Tady nic není. Tam se tady tudy takhle nahoru, já myslím, že jo. A kdyby jsme šli dolů, tak tam taky nic není, okej, to bychom se vrátili. Dobrá, takže my musíme nahoru, doprava, dolů, doprava, nahoru, doleva, nahoru. A nebo tady to, co je, by mě zajímalo. Tap, zoom. O, takhle máme vidět celou mapu. Zajímavé. Já jsem myslel, že to je větší. Dobře. Tak. Dobrá. Tak to by mě ale zajímalo, co je v té, jakoby, tam je ta jeskyně, nebo co to tam je vzadu. Takže tam se určitě bychom se mohli podívat, jít. Yes. Ukaž mi, co se naučil, kámo. Jdeme to tady vymlátit a uvidíme, kam se až se dostaneme. Tady přes to. Tak, co tu máme proti sobě? To je hmyzí a létající a to je travní, ok. Což bude, tohle to bude horší zabít. Já zapadně zabiju asi tohle. Nebo spíš zabít, spíš bude horší vůbec proti tomu potom bojovat, že jo. Tak. Pro to letající, tak já na to nemůžu používat letající útoky, protože to by dal menší damage. To už je lepší ten pack, že jo. A Toxic Spiky nemám rád, to nemám rád, to opravdu ne. Takže co já udělám, já sejmu tady toho pardála. A windburstnu tady toho kakuna, kaku. Tak, Lyle je dole konečně, jinak to je větší vývin takový tý housenky. Kdo neví. A on to přežil. A sakra. Toxiky jsou všude. Toxiky jsou úplně všude. Tak, kaku dole, hádám. Ano, to kaku dole. A my se můžeme zase posunout dále trošku. Ty toxiky fakt nemám rád. To je hrůza a děs toto. Dostali jsme nějaký prachy. Ty prachy musíme hodně střádat, protože potřebujeme nějaký ty potom si koupit nějaký věci potom taky, že jo. Tady je další nějaký jezero. Přes který my nemůžeme, protože nemáme pořád tady ten surfík, který má tady ten pavu. A já bych hrozně rád ten surfík, ok, takže co já udělám, moment, já si budu muset trošku vyhýlit ty tamtamy. Bych mohl zkusit tady ten. Ano, udělá to, co jsem si myslel. Vyhýlí to všechny tamtamy, no tak to je úžasný. OK, který mám. Takže jo, dobrý. Máme tady další nějaký protivníky, takže jdeme sundat. I crush you. Vás porazím. Uvidíte, jak skapete jako nic. OK. Tak, co tu máme? Mílí a psychy. To je v podstatě to samé, co mám já. Tak to pozor. Tak to dáme na tohohle z toho. Mentální jsou super učený vůči Fighting a Windburst na tohohle z toho, takže jsem zvědavý. A je toho sejmem na ránu, to je jasný, ten neměl vůbec žádnou šanci, opičák. Mentální jsou super účinný na melee a na basic, takže skvělý. Hodíme Psywave sem, stejně tak Windburst sem. Já si myslím, že protivník nebude mít žádnou šanci, to říkám.
jeho houčik není tak dobrý jako ten můj, očividně. Výborně, tak to jsme porazili, tak to se můžeme konečně vrhnout dále. Back to the city, boy. Good fight, sir. Good fight, byl to good fight, ok. Tak, máme tady nějaký VIP. Tam nemůžeme, to je škoda, že tam nemůžeme. Mě zajímalo, co to znamená to VIPčko. Bych si možná získal nějak to VIPčko. More of a fighter, jdeme na to, jdeme fightit, ještě další, jdeme fightele. Tak, máme tady letající hmyz, co vytváří elektřinu, což úplně fakt jakože nemám rád. Takže sundáme je asi po jednom. Tak. Sundáme to po jednom. Oh, dvakrát tolik damage. Oh, tak to bude blbý, protože dvakrát tolik damage dávají na oba mý tamtamy. Dáme Psywave sem. A pek hodíme sem. Já doufám, že pekem ho už dodělá. Výborně, dodělá. Tak, Genki je dole jeden a ještě ten druhý musí být sklaven. Jinak jsem v háji, jestli zautočí na houčíka budu... No, tak jsem v háji, výborný, tak houčík je dole. No, tak to je výborný teda, to je fakt výborný toto. Naštěstí mám ale ještě jednoho, bohužel také letajícího, což není úplně proti tady tomu moc dobrý. Takže jak já to udělám, co já tam dám, protože on nedává vůbec damage. Ten jakoby normální letající útok do tady toho, do tady tý mršky. Naštěstí je dole, takže dobrý. Tak, pojď tam taky pek. Waterblade, oh. To se jen tak nevidí. A další vodní příšerka, výborně, samý vodní typy tady proti nám. Takže, co tam dáme? Featherfall Gatling. Hodíme sem, já ho chci rovnou zabít, takže a Windburst hodíme sem. Si myslím, že to dáme. Tak málo tam zůstalo. Ajajajajaj, tu vaj taky dostává trošku. Ale dal pěkný damage, to se mi líbí. Tak, a tu vaj taky ještě dostal. Doufám, že už nebyl, ne, vypadá to, že už nemá žádnýho. Tuvaj, ty si počkej, ty už nemáš zase žádný healthy nic, nebo ne Tuvaj, ten druhej, sakra, paharak, ok. Takže dobrý, Paharak dostal 13. level, což je paráda, potřebuje levely jako sůl, Tuvaj to zikne. Tak, a moment, můžeme nějakým způsobem... nemůžeme, je to prázdný, Já nemám žádný, jakože žádným způsobem nemůžu... mého houbiče to vyhýlit, to je blbý. I just hunting temtem, thanks, ok, tak dáme ještě battle tady s tím. A chtělo by to možná najít nějakého jiného temtema, ještě chytnout třeba, to by bylo dobrý. Máme tady větší stádium toho kalabuse, což je vlastně taky vodní. A doufám, že bude jenom vodní. A je to Calabis. A tohle co bude vlastně větší stadium té malinkatý příšerky, který jsme teďka, proti který jsme teďka bojovali, což je Akuma. Ty kráso, to je Ukama. To je samej vývin tady, samej vodní. Ježiši Kriste. Ok, Windburst na tohoto, toho se asi nejvíc bojím. A stejně tak tady to na něj dáme. 10. levely. Já jsem zapomněl, vole, to 14. tady to, ježiši. OK. Dobrá, double damage, což je dobrý. Dáváme double damage do vodních typů, což je paráda. Musím si to hodně rychle zapamatovat, tady ty věci. Tak. A dáme Windburst. A Falling Gatling, OK. Potrkáno, to bude bolet. Paharak dostal hroznej damage. Ježiši. Doufám, že ho dáš. Nedáš. A on se zabije sám, no tak to je v háji toto, to je v háji. No a my jsme tím pádem prohráli, ne. No takže jsme se museli vrátit sem, no tak to je výborný. Jaj, takže zase se mi nepodařilo to, co jsem chtěl. Zase jsem se musel vrátit do
do města, no takže budeme muset zase od znova projít celou, ježíši, celou tu část, tu cestu. OK. Tohle je celkem easy porazit. Můžu utíct? Runaway. Jdeme pryč. Tohle nacházím pořád. Já chci něco, co jen tak třeba nenajdu. Něco dobrýho, hej. Něco, co ještě nemám, by to chtělo, hej. Takže proběhneme to rychle, tady tu část. Tady už jsme stejně hodně byli. Tady už jsme všude byli, takže jdeme dál. A jdeme asi vyzvat znova tady toho týpka, jo. Ten prostě bude chtít s náma bojovat znova. Tak, pojď se mnou fajtit, kámo. Bankáčive, tak pojď. Máme to tady znovu. Bojím, co platí nám. Jestli má ještě další, tak to bude pěkně v háji, ale zkusíme. Tohle a Windburst dáme. Zkusíme porazit prvně tutoho. Tak, já si myslím, že to půjde. Water cannon, ajajajajaj, to jsem hodně dostal a ještě pojde, no tak to ne. A ono ho to nezabije, no tak to ne, toto, ježiši. No tak to je hodně blbý tohleto. Ok, další energy a Windblade na tohohle z toho dáme. Pojď, sejmi ho, prosím. Yes, Ukuma je dole. Paráda. A nádherně dostal dvakrát tolik, to je výborný. Ale dostal taky pěkný damage, ok. Zatracený ten poison, to nemám rád, to nevidím vůbec rád. A Windblade, pojď. Já si myslím, že tohle se už ho dodělá. Ano, výborně. A další už tom tamaky nemá, což je paráda. Houčík dostal další level, 15. už, paráda. Nádhera. No a my můžeme se konečně vrhnout dále. Nádhera. Ne, proč jsme teďka našli dalšího tamtama, já nechci bojovat. Počkat, tohle je Ganky. A Gankyho bych docela rád. Gankyho bych sakra rád. OK, zkusíme ho kicknout a peknout. Já mu nechci ubírat tolik zase, že jo. Pek mu něco ubere, ale není toho moc. Dobrá. Oh ne, můj pahárák. Tak to je hovado. Já jsem si to myslel, že to bude průser tady to, ale OK, dobrá. Dobrá, zkusíme ho chytit. A ty ho zkus ještě peknout, já doufám, že ho chytneme. Ano, máme Gankyho, nádhera. Protože on je Wind a Electric se mi sakra budou hodit, hlavně potom. Jakoby jak na začátku, tak i potom v budoucnu. Elektrik se mi sakra budou hodit. Takže, jak to uděláme? My si uděláme squat a dáme si tohle nahoru, protože elektrik budeme hodně používat. Tak, co máme tady? Bedničky! Bedničky bereme! Silicon fragment. Co? Silicon fragment. Dobrá, to vůbec nevím, k čemu nám je. A nějaký tiny krystal. Skvarky, salt, good price, ok, dobrá. Kde to jsme? Zase nějaký VIP a tam nemůžeme, je škoda. Já bych ale docela rád si ještě vyhýlil ty naše tamtamáky, takže... Moment. Ne, počkej, já můžu použít tohle, nemůžu použít tohle. Mně to je stejně k ničemu, protože já nemám tady ty, že jo. Tak vydílíme tady ty. Dobrý, a můžeme jít, ty nám budou snad nám budou stačit. No a můžeme jít teda dál po cestě. Máme elektrického konečně, což je paráda, to se nám určitě 100% bude hodit. Tak, projedeme to rychle. Let's fight her. Dobrá, jdeme bojovat s ní teda. Ne, on bude bojovat taky, tak je to dobrý.
Dobré, máme tady dva létající typy, což bude celkem easy tady pro našeho nového začátečníka. Takže hodíme takhle. A co tu máme? DC Beam a Spark. Spark nedává tolik, nebo spíš vůbec. Ten nedává vůbec žádný damage Sparks. Tam zvýší jakrát special attack, ale my chceme rovnou ho zabít, takže rovnou dáme DC Beam. Tak. Joaki dostal docela dost velký damage. Bloky a... Paharák. Se ještě uvidí, tady koukám, shield si dává, to je v pohodě. Protože já stejně nehraju s těma dvouma na... Jenom na attack, ale na hlavně special attack. Tak, DC Beam. Manipulation, boom. Bloky dole, paráda. No, a paharák dostává double damage, což je taky paráda. Tak, Ganky už má 9. level, což je paráda, a náš toho houčik má 15. což je taky paráda. Tak, máme tady vodního a travního, zase úplně jasný, jak to dopadne. Tohle sem a tohle zase sem. Kaku dostane hodně velký damage, ale nezabije ho, toto je hrozná škoda. Ale pívky dostane úplně nejvíc, protože že jo, zase elektrický na vodního, zase totálně jasný. Ne, já ti fakt jednu už vrazím, tyjo, za ten, za ty zatracený, jak se to sakra, za ty zatracený poizny, já ten poizn nemám rád prostě. OK, dobré. No a my můžeme jít asi dál. Další prachy jsme schrábli a můžeme jít určitě dál. Tak, kde teď jsme? Ukaž mi mapu. Kde mám mapu? Moment. Mapa? Jsme teď tady. Tady máme nějaký vykřičník. Máme tady sice vykřičník, ale já bych radši pokračoval dál. Tak jdeme pro vykřičník. Co tu je? Ty jsi tady vykřičník? OK, takže nic. The house. OK, taky nic. Co máme tady? Bound jumping. Co? Můžeme skočit? Asi ne, asi nemůžeme zatím skákat. Dobrá. OK, já si myslím, že půjdeme radši dál. Půjdeme prozkoumat celou tady tu mapu. A ne, zase nějaký challenger. Ti drž zobák, tyjo, a pojď si začít zabojovat. Vodní typ. Zajímavé, no tak ten půjde hodně rychle ven. Ten půjde hodně rychle skula ven, si myslím. 18. level? No tak asi ne. Ale dobrá, pokusíme se. Podle mě jakoby ho dáme na to první kolo, protože tady double damage. A tady double damage taky půjde určitě, si myslím. Ne, Ganky, přežij to. O můj bože, on to přežil a dal mu double damage a stejně to nepomohlo. No jej. Ale tady už dáme určitě. Výborně. Sajpad dole. Paráda. Nice. 10. level na Gankym. Paráda. Paráda. Já doufám, že se nám nějak vyvine potom ten Ganky. Že bude mít nějaký to štěstíčko, bychom potřebovali. A jsme v Arisole. Yes. No, tady už stačí jenom najít tu ženu, tu Sofiu. Co je tady to? Ne, tady to jsem se chtěl přečíst. Dojo Osh of Arisola. A do pytle, co zase chceš ty? Proč je zavřeno? Master tam není. Ne, ona tam není. Kde je Sofia? Going to sim to temtem Winterfold. She looked the surfboard. So reluctant. So long. With board. Riflen. Slow Raven. A potřebuji najít Sofii. Kde se vrátí? Nemám ponětí. Příteli. My jsme přátelé už, jo? OK. Back already look at myself. A já potřebuji najít Sofiu.
Já ji potřebuji najít. Surfboard, surfboard, I don't have, já nemám ale ten surfboard. Leave Arisol and go north. I na sever. Oh. Musíš jít do Griffith Bridges. Je to dlouhá cesta. Winterford. Napravo je konec. OK. Takže musíme jít zase dál. Jelikož tady teda nemůžeme... Co je tohle? OK. Jelikož tady není ta žena, kterou potřebujeme najít, jo, není tady Sofie, tak bohužel se dál nedostaneme teďka, jakoby, nebo nedostaneme. V podstatě musíme ji najít, pak se s ní střetnout a nakonec, jo, tady se nám teďka aktualizovala mapa, výborně. Musíme si s ní střetnout a nakonec získat i ten board. V podstatě musíme jít tady na sever. Což nevím, co nás tam bude opravdu čekat, co tam najdeme za tamtami a co tam prostě vůbec bude za věci a podobně. Spíš by to chtělo, aby tady na té mapě byla něco, co mi vysvětlí, co jsou tady ty věci. Tohle bude teda asi loknutý nějaký zámek, ale nevím, jakoby, co je třeba tohle, co je tohle. Tohle bude asi nějaká, že si můžeme převlíct. O, tak to se určitě půjdu podívat. Každopádně, tohle je všechno z dnešního videa. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, budu rád, když hodíte ten palec hore, protože nenatočím další díl, jo, jsem zlej, já vím, nenatočím další díl, dokud tady nebude 30 likeů na tomhle tom videu. Takže ano, pokud chcete další video s Temtemu, dejte like, když tady bude 30 likeů, natočím další video. Já se na vás těším zase u dalšího videa. Či streamu, či klikovým, nemějte se krásně, houbičky s vámi a podívejte se tady vpravo, tady nový, no, ten větší stadium tady toho našeho úžasného kamaráda. Mějte se krásně, houbičky s vámi a u dalšího videa, či streamu, či klikovým, zatím čus. Ten byl pěkný.